Autobusem na CNG nebo vyhlídkovým autovláčkem i tak mohou v Karlových Varech cestovat návštěvníci západočeského lázeňského města. Již od roku 2007 je zde totiž v provozu plnící stanice RWE na stlačený zemní plyn. My jsme se rozhodli pro autobusy s pohonem na stlačený zemní plyn z důvodu toho, že Karlovy Vary jsou lázeňské město a chtěli jsme přispět trošku ke zlepšení životního prostředí. RWE podporuje také nákup nových autobusů na CNG. Od roku 2006 tak bylo v dotačním programu RWE zakoupeno 200 autobusů za více než 40 milionů korun. Řídím jeden i druhý typ autobusu. Rozdíl v podstatě, tam bych ani nevěděl, spíš jako, že ten plynový autobus je trošku jakoby méně hlučný. CNG neboli stlačený zemní plyn od RWE patří dnes k levným a ekologickým alternativám klasických pohonných hmot. Karlovarský dopravní podnik využívá nyní 22 CNG autobusů, což je zhruba třetina jejich vozového parku. Spotřeba autobusů, co se týká zemního plynu, je zhruba okolo 30 až 37 kg na 100 ujetých kilometrů. Šetříme náklady za palivo. Celková úspora provozu jednoho autobusu za rok je řádově kolem 150 tisíc korun. Před 4 roky začal v Karlových Varech jezdit také vyhlídkový autovláček na stlačený zemní plyn. Ročně ujede více než 12 000 kilometrů. Vláček projíždí lázeňským územím proti proudu říčky Teplé až do klidné lesní části Karlovy Vary Březová. Vláček je vlastně sezónní a jezdí nám od 1. května až do 30. září každým dnem, to znamená 7 dní v týdnu. Dobře, že jezdíme i na RWE plyn, protože to je vlastně ekologický. RWE Energo je v České republice CNG lídrem se čtvrtinovým podílem na trhu. Provozuje 10 plnících stanic a je největším dodavatelem CNG pro potřeby společností a motoristů. RWE zajišťuje nejen dodávky stlačeného zemního plynu, ale také projektování, výstavbu nebo provoz plnících stanic.